Šárka, Ivo, vyhráli, co se dalo. Gratulujeme. Jaký byl ten závod a jak se vám mělo po trati? Závod byl perfektní, bylo krásný počasí. Mě to bavilo, trať byla taková zábavná, trošku klouzavá, trošku taková rozměklá. Bylo to fajn. My jsme tady vyhráli poprvé jako Renault Šumová. Já byl někde v Patagonii, ale paní magistra ta vyhrála. No a tak letos jsem říkal, že konečně se k tomu musíme vrátit a zopakovat to, no. Tak se to povedlo.